není jako, je to velká investice a není to prostě důležitý pro záchranný program. Pro záchranný program je důležitý, aby se množili, aby každý rok jich tam bylo dost. Teď bys každý měl genetický vzorek, ono si pořád ty analýzy jako bezhlavňují, tak bychom pak mohli dělat takový to, kdo je čí otec, čí matka. No, ale... A bylo by to čím dál tím lepší a nakonec bychom měli přesný popis a jména všech zvířat a jejich jako genet vztahy. No, ale v momentě, kdy máš 200 zvířat, tak už tohle podle mě jako nemá smysl.